A my mě tady, mé jméno je Buk a já vás tam dalšího videa ze hry Guild Wars 2 Path of Fire. V minulém díle jsme zničili komunikační zařízení Rata Primus Inquestu, nejspíš teda. A tím pádem jsme se o kruh přiblížili k napadení Rata Primus. A momentálně mám za úkol zničit štíty. Štíty by se měly zničit relativně jednoduše pomocí zničení těch beamů, ten třetí není vidět. Kdy vlastně každý z nich napájí ten štít, tak vidíme tadyhle. Krásně. Takže když to rozflákáme, tak teoreticky by se nám měla zaručit úspěšná cesta dovnitř. Takže já jsem tadyhle někde u jednoho z těch generátorů, dobrý. Takže vlezu dovnitř a zkusím to vypnout. The administration is pleased with your findings. The ability of Kralkatorik's lieutenants to brand the dead suggests many promising applications. Keep up the good work and remember, we care. Branding the dead sounds like Zaitan. More evidence of new abilities after absorbing dragon magic. Ano, víc problémů. Takže vlastně oni brandujou mrtví. Dokonce vlastně vy když, no, vy ne, že jo, ale králka to když prostě přiletí, tak z těch živých věcí a stvoření tak udělá ty brandy svoje. A když oni můžou udělat brandy z mrtvých, jakože zkombinou ještě ty vlastnosti Zaitena, no ty vole, to je masakr, takže dozvíme se o nových vlastnostech a jsou další a další důkazy vlastně o absorbování té dračí energie a magie, což je zajímavý. Buchy, na čem tady pracují, parchanti? No a jelikož se vlastně jedná o inquesty, tak je to problém. Já tady jsem se trošku zaposlal do této dialogu tady vpravo. Ale jakož se jedná o inquesty, který to vlastně provadí ty experimenty, tak je to špatný. Tak já se tady přidám společně k těm součástkám. Počkám se na další. Tak, trošku se svezu. Dobrý den. Já tady jdu zničit jenom štít. Wow. Ne, počkej, oni to brandujou. To nechci zase. Co by mě zbrandovali taky, to zkusím. Au. Dobrý, achievement. Dobrý, ale tak jako nic se nestalo. Ale je to masakr. Takže oni dělají. Jo, a tady hnedka pálej, protože to prostě jenom testuje. Proč to bys dělají, sakra? No, nevadí, každopádně jsme vystoupili. Vystoupili jsme na správném místě nebo na špatném místě? Tam asi nemůžeme. Ale tady můžeme. Taková továrna tady. Docela masakr. My to se tam vlastně nemůžeme dostat kvůli... Tohle si přeskočíme. Nepřeskočíme. Je dobrý, on se to vypíná, tak je to dobrý. Tak. Pryč. Rychle. No samozřejmě jsem to nestih. Jako, mě nezajímá, k čemu to tady vyrábí, jako to testujou, že to hnedka jako prostě ničej, nebo jako, what? Nevím, ještě další, tyjo, tady ta kokotina. A dostali jsme achievement, což je fajn. Za to, že jsme se nechali zbrandovat. Naštěstí nám to nic extra neudělalo, ty vole. Ty plošinky, vole. To je něco strašného. No, ne. Musím to přeskakovat nějak inteligentně. Tak, ještě kousek, jsem tady. Super, zničíme. Tak, takže štít je na 66%. Jo, díky. Takže oni vlastně to tady budou teďka chránit. No to se vlastně minule domluvil, že vlastně my to vypneme a oni to potom ochrání, aby vlastně to nemohli znova zapnout, protože to by bylo docela blbý, že jo. Nebo respektive ne zapnout, ale opravit. My jsme to udělali jako nezapnutelný. Ale dalo by se to opravit, takže jo. Zkusíme to tadyhle podzemí, jestli to půjde. Jestli nebudeme muset dát nějakou jinou cestu. To uvidíme. Tadyhle nahoru, že by. Možná. Potřebujeme zase takový to řídící středisko. Jo, to je ono, to je ono. Tak co vás čeká tady? Attention crew. 87 days have elapsed with no reported lab accidents or security issues. The administration congratulates you on putting safety first. As always, direct any safety issues or emergencies. Keep up the good work and remember, we care. We care. No, 87 dní bez nahlášený
bez další jako nějaký nehody nebo zranění. Dobře. Tak aktivovali jsme jeden. Co je tohleto? Wow, počkej. Portály? Holy shit. To je jaký portál, nebo co to je, ty vole? Nevím, vypadá to hustě jako svině. Zahrajeme si na portál ještě, ne? Tak a co dělá tohleto? Reset entrance portal. Jo. Jo, protože mi tady nemůžu skákat mountem. Aha, už to viděl, jsem se tam chtěl vyskočit mountem. Tak to už je ono. Tak. No jasně. Fakt, vyložený portál. To si a nedělá prdel, ty vole. Ne. Tak, tohle je správně. Tak. Zoom. Ty vole, to je masakr tohleto. Tak. Střel mi sem. OK. Jo, akorát já tady nevyskočím teďka. Tak, střel mi to semhle, takhle pěkně, ano. Můžu glidit, aspoň že můžu glidit, to je fajn. Takže entrance portal, počkej, co je tohle, tam to je entrance portal? No to je jedno. Takže my potřebujeme semhle střelit. Aha, on to nejde. My si nemůžeme otočit jako vyloženě. To je blbý. To je blbý, tak to musíme vymyslet. Tak, máme tady poslední tlačítko na otevření. Cvak. Dveře otevřeny. Který dveře? Asi se musím vrátit. Tady byly nějaký dveře. Aha, asi tady to je nějaký. Jo, tady ty byly asi zavřený, že jo? OK. Vy se bojí nás? To je dobře, tam bych spadnout nechtěl. Ježíš, další tlačítka a... Jo, tady dobrý, nemusíme nikam špolat, to je super. Tak, zničit, plesk. 33%. Tak, štít pomalu slábne, což je dobře. Escape pod, vyskočíme si. Tlačítko. Bude čekat zase na mě někdo? Ne? Tentokrát ne, jo? Kdo to bude teďka hlídat? No, OK, no. Tak, pěkný měsíček tamhle vzadu. Oh. No, konec kochání. Jdeme se proběhnout teda na ten poslední generátor. Ten by měl být někdy tamhle, on se není pořádně vidět. Ale tamhle prostě někdy trčí. Ten jediný je takový trošku dál, no. Tady ty dva byly že u sebe, což je fajn. Tamhle ten jeden je prostě někde až v řití úplně. Tak, našli jsme vchod, to je hledka z kraje, což je super. Zrovna odsud jsme přijítli a tady jsou Awakened. A jaká náhle. Rumors of invading forces in the area are false. Your lab is entirely safe. Please continue testing and back up all data on central consoles in case of unexpected events. Keep up the good work and remember, we care. Jasně. Takže oni jako tady oznamují, že prostě jako ale v pohodě zjistí o tom, že prostě jsou to nějaký útočící síly, kteří nás tady invadujou a chtějí to tady jako všechno tady roztřískat. To je všechno lež, tomu nevěřte, jo, klidně, vaše laboratoře v pohodě, pracujte si dál, zkoumejte, ale náhodou, kdyby se náhodou něco stalo, tak se tak všeho zálohujte jako na centrální konzoli, jako nikdy nevíte, co se stane, že jo. Takže, jasně. Co to je? Já se tam nemůžu dostat, takže nevím. Máme vyplý mamuty tady, takže zase nemůžeme skákat všude možně, to se budeme zase obejít nějak. Mně se líbí, tady cáká ta lejna energie všude. Tak nevadí. Databáze? OK. Tak, co chcem? Tohle? Dobrý, tak tady máme přímo napsaný heslo, který je vyloženě smarter than you. Parchantění. Takže vezmeme si heslo, díky. To je nejlepší prostě. Hele, jako to heslo se prostě blbě zapamatovává. Prostě já se ho napíšu do e-mailu. To je to nejhorší, co můžete udělat. Nebo že někam semhle.
Tak kam musíme jít teďka? Tak máme heslo, asi opatrovejš tady. Takže s heslem to napochodujeme přímo někam ke konzoli a asi si odepneme dveře. Protože co jak bychom dělali s heslem, že jo? Tak, to je ono. Já mám ještě dokonce i olání výtahu. Co to mi zamohlo, co mám nahoře kecá, jako jsem trošku jako unešen. Moment, kudy musíme jít? My se musíme dostat sem dle, jako já tam se dostanu, že tady jsou dveře, že jo? Takže my jsme odepnuli tady výtah. A tím teda bychom teda mohli skočit na Leyline energii. Ne? Tak ne no. Tak jsem se, že bude fungovat. Energie. K čemu teda je? Jo, počkej. My chceme teda, tam jsem asi, že jo? Protože jsme našli tohleto. Ha, ha, ha. To bylo umyslný samozřejmě. Jak jinak. Jo, moment, my jsme to navázali na sebe, tak počkej. Leyline burst. Co jsme udělali? Výtah, OK. A teďka můžem. No, vidíš, že to jde. Takže teďka se necháme Leylinu dopravit někam dopryč. Teď se parchanti schovávají. Abych je zabili radši. Tak, a my se musíme dostat tamhle. Což je nevím kudy. My se musíme dostat někam. Těžko říct kam, ty vole. Jej, jsme tady. No, krása. Tak. Vypnul jsem to. Ty, ať to není časový. Ať to není časový, nebo mě mrdne. Tak teďka se musíme vrátit zpátky tam, kde jsme byli. A vylítnout tam, jak jsme byli předtím. No, prostě. Hodně chození. Ale, jako... Na tu první továrnu to asi nemá. Tam ty vole, ta byla asi nejlepší. Taková nejhezčí. Ale strašně tam sralo ty, jak tam byly ty no. Jak tam byly ty jezdící plošinky, to bylo něco. Tak, nahoru, ty vole, nahoru. Právě jsem se zasekl. Nahoru chci. Ty vole. Bože, nahoru chci, děkuju, no. To jak tam furt kecaň, to strašně to rozptiluje. Tak. Ha. Haha. I'll meet you at the Olmecon village. We'll want their help to make our move on Rada Primus. Permission to board granted. No tak dobrý. Udělali jsme další kapitolu, která byla taková jako spíš open world. Taková pěkná. A shield je down. Teda takže jsme sundali štít, tak šťavěné jsme povypínali všechno to napájení. Takže nám popřála jako dobré práce. A je to přesně jaká dá čas, protože ona zrovna přijítala k té kostce. A je připravená teda nás nalodit a vyrazit do útoku. Takže máme se potkat v té vesnici. A... Jo, vydáme se asi na útok, což nevím, jestli v tomhle díle stíleme, protože to bude zase určitě něco úplně ultra mega dlouhýho, takže to možná necháme na příště. Jako dneska jsme taky neudělali moc, prostě povypínali jsme jenom shield, což je takový nic extra. A příště the charge, protože zastavit Joka. To je sice takový krátký díl, ale pojďme se teda na to až příště, protože to bude dlouhá kapitola, určitě zase několikrát rozpáraná. Na několik dílů. Takže pro tenhle díl to bude naprosto všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud dolejte palec nahoru. Napiš nějaký pěkný komentář a zkuš až Facebook nebo Twitter nebo Discord, protože tam postavím všechno oznámení a nic vám samozřejmě neudíkne, když tam budete. Takže mějte se pěkně a zdím. Ahoj.